dává do kamery. Tady byl. No jak je to proti sluníčku, tak toho zase není tolik vidět, viď? Tak ten čurák jedne se kapí nám. Je to prdlík, co bys po něm chtěl. Že to stejně neposlouchá ten kombajn, ten si dělá co chce. Proč si nesrovná kola? On nevodí kombajn, kombajn vodí jeho. To je ty blátička, co lítalo.